Zdravím všechny, moje jméno je Hellcraft a vítejte do dalšího dílu gameplay z hry Payday 2. Já doufám, že se vám toto video bude líbit a dneska jsem tu společně s Yugim. A dneska vám ukážeme, jak udělat Miss Diamond Store na stealth. Budeme hrát na obtížnost Deathwish, ale je celkem jedno, na jakou obtížnost hrajete, protože gardu tam je stejně, kamer též, takže já myslím, že můžeme začít. Jediný asset, který by se vám možná mohl hodit, jsou bodybagy, ale to je asi tak všechno. Samozřejmě dosáhněte co nejmenší detekce, možná by se hodilo i jedno ACMko, možná i dvě pro bankomaty. A to je asi tak vše. Pro úvod a můžeme začít samotnou misi. Takže až začnete misi, půjdete sem doleva, od spawnu sem do téhle uličky. Pokud zde je kamera, tak ji zničte, pokud zde není, tak možná bude tam na schodech, pokud není ani na místě, tím je pro vás. Potom prikloukněte známek, většinou zde chodí tak dva civilisté, ale pokud začnete rychle, tak se to dá stihnout, ani vás neuvidí. Takže tímto jsme se vlastně dostali do kamera roomky, kde Yugi zabil kamera guarda. A to znamená, že vlastně kamery už nás nebudou detekovat. A co ten guard, co probliže tu kameru? Teďka vlastně přijde teda, jak Yugi říkal, jeden guard, který se půjde podívat, co se stalo s kamerou. Takže většinou, jelikož jsou trochu retardovaný, tak nejen, že by šli uličku, ale oni to obcházejí celou tou cestou až dozadu, takže já se jdu koukat, kudy jde. Mě půjde zase tady zadem. Mezitím vám tady ukážu, že zde je jeden bankomat. Když půjdete zde, tak tady je safe, hnedka za pokladnou zde. A potom tamhle vzadu je bankomat druhej, takže proto se hodí ty dvě ACMka, pokud máte. On je tady. Zde. Jo. Prchám. Jo, on nešel za ním. Tyjo, to je chytrý guard. Jelikož už jsme teďka zabili dva guardy, to znamená, že už v celé budově jsou jenom dva. Takže teď už můžeme jít do horního patra a tam pěkloknout dveře. A co je vlastně zajímavé na tady té misi je to, že skla, pod kterýma jsou diamanty a tak dále, jsou napojený na alarm. Proto budete potřebovat keycard od manažerky, která chodí často v těch horních patrech. Ukradnete ho, vypnete alarm a můžete začít lootovat. Jenom jenom bodybag jadu. Na člověk. Jsem už teda nasadím masku taky. Pívám se na kamery. Pozor, tady člověk. Můžu jít teda lockpicknout dveře? Jo. Taká člověk. Já nechám projít. Tam ho nahoře je guard, teďka jeden chodí, teďka jeden zašel. Manažerka je u pokladny, tady ta. Tak král, jsou tady lidi. Já si teda celkem jistý, že to je ona. V tom černém. Ne, v tom červeném. Takže stačí si počkat, až půjde nahoru, ale mezi tím vlastně můžeme sejmout nahoře ty dva guardy. Tam na lidi. Je tak ne. Hej, dostanu nějak za roh. Tady. Podívej se asi na kamery. No, sedu na to. Takže kamery. Jeden guard dole. Jeden půjde nahoru asi, pravděpodobně. Máš také pořád u pokladny. To jenom zbylí ty dva, ne? Jo, už jsem dva, nikdo jiný. Si tam ukryj záda.
Nevím, kde je manažerka, jestli to je ta u pokladny. Tak už tam je to celkem dlouho. Jsi tam malem zničil sklo. Povedlo. Tady v jedné z těchto kanceláří může být safe. Takže v našem případě tady. A nebo taky může být safe ještě jeden v kamerarumce. Dobrý, konečně šla nahoru. Takže když ji teďka svážeme, tak já vezmu keykartu. A teďka jim záleží, kde je alarm. Můžeme jít buď v jedné z kanceláří, nebo v hlavním patře zde dole, nebo v kamerarumce taky. Takže pokud bychom teďka to našli dolů, tak bychom zabili jednoho garda, odpověděli na pager. A až potom se můžeme starat o to, kde ten vypínač je. No, asi kolik počkám. Těch lidí tady chodí? Tak mohli bychom rovnou všechny tady postřílet. No, by nebyl špatný nápad. Já plejsnu asi ACM-ku a půjdem. OK. Plejsu. Ne. Tady je ta. Nechceně tady to, no. Takže na pager. Už tam kýbl tá, že? Taky ne. Dívej. Povídám. Takže teďka, jak vidíte, tamhle v rohu nalevo je ten vypínač na alarm, takže když k tomu teďka přijdu s keykartou, tak ho můžu lehce vypnout. A teďka už můžeme začít ničit sklo a samotnou krádež. A já si myslím, že tohle bude asi konec tohoto videa. Já doufám, že se vám to líbilo. Nezapomeňte do komentářů napsat, jakou misi bychom měli udělat příště. A to je ode mě vše. Zatím, čau.